Jak moc může robotizace a revoluce 4.0 zasáhnout do zaměstnání lidí? Nahradí je? Jak ovlivní tržní ekonomiku a veřejný sektor? Na tyto a další palčivé otázky nám odpoví pan profesor Jan Keller. Dobrý den. Dobrý den. Mohl byste nezasvěceným ve zkratce vysvětlit, co to je revoluce 4.0? Já myslím, že to vzniklo protože dneska žijeme v době, kdy je obrovská inflace slov a pokud chcete, aby se někdo o něco aspoň trošku zajímal, tak to musíte nazvat bombasticky. Buď to musí být super, nebo pokud možno ještě hyper, anebo to bude aspoň revoluční. Proto se tomu říká průmyslová nebo dokonce společenská revoluce. Ta čtverka je tam protože, jak víme z učebnic dějepisu, první průmyslová revoluce byla spjata s používáním parního stroje, druhá průmyslová revoluce tam hrála podobnou roli elektřina, třetí průmyslová revoluce spočívala v zavádění automatických linek a robotů. Tak toto je čtvrtá průmyslová revoluce, přičemž vůbec není jasné, jak se vlastně kvalitativně odlišuje od té třetí. Někteří říkají, že třetí průmyslová revoluce znamenala jednotlivé automatizované linky a tu a tam nasazení robota, zatímco ta čtvrtá revoluce znamená, že všechno je propojeno v digitálním systému, proto se mluví o chytré továrně. Všechno je propojeno tak, že v podstatě naprogramováno bez zásahu člověka je schopno řídit samo sebe a zároveň ta výroba, která má tyto sebeřídící schopnosti, je napojena na dopravní infrastrukturu, takže je možno ve stejném systému také to zboží hned dopravovat a zároveň je to napojeno na finančnictví, takže je zase možno bez zásahu člověka předprogramovaně všechny ty věci vyráběné a rozvážené fakturovat a vyplácet pochopitelně bezhotovostně. Takže to všechno dohromady se zaváděním takzvané umělé inteligence by měl být obsah čtvrté průmyslové revoluce. Přitom už máme autory, kteří mluví o páté průmyslové revoluci, kde velkou roli budou hrát nanotechnologie. Potom tady už máme řeči o šesté průmyslové revoluci. Tam by tím hybatelem měla být kvantová fyzika. Pak máme sedmou průmyslovou revoluci, která by spočívala v biologizaci průmyslu. Takže nepochybně už někdo má studie o 8., 9., 10. velké revoluci, které proběhnou, aniž by se možná zase toho tolik přihodilo. Jak jsem vás tak poslouchal, tak mě napadlo, kde je v tom prostor pro člověka, když všechno bude fungovat bez něj. Vždycky tam najde tvrzení. Tato revoluce povede k tomu, že řada pracovních míst bude zrušena, ale zároveň vytvoří řadu nových pracovních míst. Bohužel není, uvedu jenom jeden příklad, ve zprávě české vlády se říká, že v horizontu 15 až 20 let v důsledku revoluce 4.0 bude zrušeno 700 000 pracovních míst a na druhé straně vznikne 300 000 pracovních míst. To znamená, ubude 400, podle tohoto dokumentu, ubude 400 000 pracovních míst, ale nic se neděje, protože populace stárne a zhruba stejný počet lidí stejně odejde do důchodu, takže by to nemělo nějak rozvrátit trh práce. V jiných informačních zdrojích najdete jiné údaje a nikde bohužel nenajdete údaje o tom, jestli ta nově vytvořená pracovní místa budou lépe odměňována než ta stará a nikde nenajdete údaje o tom, jestli ta nová pracovní místa, která revoluce vytvoří, budou stabilnější, jestli budou navázána na nějaké pojistné sociální systémy, anebo jestli půjde o takzvanou flexibilní, dočasnou práci bez nějakého sociálního pojištění. V podstatě se pozitivně ví jenom to, že stroje, technika, technologie se zavádějí tam, kde to ušetří pracovní sílu. Takže optimisté říkají, to nevadí, že ubudou pracovní místa,
Všichni se staneme odborníky na nanotechnologie a na počítačové systémy, takže půjdeme sociálně nahoru a budeme lépe placeni. Já se k tomu potom možná ještě v nějaké souvislosti dostanu. Působí to na vás více jako utopie nebo jako dystopie? Já si myslím, že to obecně řečeno, že to nevyřeší žádný z ožehavých problémů, ale že to může přidělat problémy další. Jenom na ilustraci toho jednoho ožehavého problému. Existuje závažný strukturní problém v jádru tržní ekonomiky. Když jsem podnikatel, tak potřebuju, abych vyráběl lacino. Musím. Když to neudělám, tak to udělá jiný podnikatel a já zkrachuju. Musím vyrábět s nejnižšími možnými náklady, to znamená, musím to udělat tak, abych těm pracovníkům neplatil zbytečně mnoho. Když to neudělám já, udělá to jiný podnikatel a já vypadnu. Ale zároveň jako podnikatel musím chtít, na jedné straně musím poměrně málo platit a na druhé straně musím chtít, aby lidi měli hodně peněz. Protože když nemají hodně peněz, tak si nekoupí moje výrobky. A tady tenhle strukturní problém se bohužel žádným způsobem nepodaří vyřešit pomocí robotů, robotizace a automatizace, protože to už je dávný motiv, který souvisel už s nasazováním počítačů. Oni, ti roboti, si nebudou kupovat zboží. Například v tržní ekonomice. Tržní ekonomika z teoretického hlediska je úplně perfektní věc, je rozhodně nejvýkonnější ze všech známých ekonomických modelů, ale v tržní ekonomice dochází k tomu, že vzniká asymetrie mezi velkými firmami a malými a středními firmami. Velké nadnárodní firmy, za kterými stojí obrovské finance, mají v podstatě moc nad všemi malými a středními firmami, ze kterých dělají jenom svoje subdodavatele. No a pokud se začne provádět po vzoru německých chemiček a automobilek čtvrtá průmyslová revoluce, tak to povede k tomu, že investovat do ní budou moct jenom ti finančně nejsilnější a ty největší kolosy. Ten, kdo má nějakou malou dílnu nebo malý krámek, no tak si to nebude robotizovat, pochopitelně. To znamená, že se ještě zvětší asymetrie mezi těmi silnými a těmi slabými hráči na trhu. Protože musíte být finančně hodně silný, abyste mohl dělat chytrou továrnu. Musíte mít peníze na vývoj, na výzkum, musíte mít peníze na investice na zavádění těch věcí do výroby a hodně peněz stojí starost o kybernetickou bezpečnost. To nemůžou dělat malé a střední firmy. A to bude mít patrně, pokud se ta revoluce skutečně rozběhne, spíše nepříznivý dopad i na Českou republiku, protože ono se to tak nějak přihodilo, že Česká republika se dostala do pozice, jak se říká, dílny, ještě jinak se to říká, montovny, do pozice montovny. Ty velké nadnárodní, nemůže za to žádný konkrétní stát, není zatím žádné spiknutí, je to logika věci. Velké nadnárodní společnosti, dokonce ani Evropská unie za to nemůže. Velké nadnárodní společnosti mají určitou vnitropodnikovou dělbu práce, tam mají pyramidální strukturu a na těch místech, která jsou nahoře, se přidává velká přidaná hodnota, aspoň účetně. Zatímco ta místa, která jsou dole, naspod té pyramidy, tak tam se dostává malá přidaná hodnota, i když ti lidé pracují jak brok ve dne v noci. Proto mají čeští zaměstnanci třetinový plat oproti rakouským svým kolegům a německým kolegům, protože v Rakousku a v Německu jsou soustředěna ta horní patra té firemní pyramidy, zatímco u nás v montovně jsou ta patra nejnižší. To nijak nesouvisí s produktivitou práce, může být stejná u nás i tam, ale právě s tím, jak jsou jednotlivá patra odměňována za to přidávání hodnoty. A pokud za těchto podmínek dojde k revoluci 4.0, tak naši zaměstnanci budou pořád pobírat třetinu nebo čtvrtinu platu svého německého nebo rakouského kolegy, ale více hodin v zaměstnání
stráví sezením u počítače. Dobře. A kdyby jsme do tohohle třeba zatáhli nějaký základní nepodmíněný příjem, že by ty lidi nemuseli pracovat? O základním nepodmíněném příjmu se mluví už skoro půl století. Velice často ta diskuze probíhá v Rakousku, ve Francii, dělaly se takové drobné pokusy ve Finsku, v Kanadě, nedopadly nějak slavně. Základní občanský příjem má několik vážných nedostatků. Já uvedu 2 nebo 3 jenom pro ilustraci. Jednak bagatelizuje nezaměstnanost. Přece jenom práce sehrává, člověk chce něco dělat, normální člověk chce něco dělat a chce za to být odměňován. Jestliže dostane 15 000 na ruku s tím, že nemusí nic dělat, tak to mnoho lidí neuspokojí, protože oni se chtějí, i když to zní frázovitě, pořád ještě jsou lidi, kteří se chtějí realizovat v práci. Ať už pro svoji firmu nebo ve veřejném sektoru, to je jedno. To znamená, bude se tím bagatelizovat nezaměstnanost. Když vznikne masová nezaměstnanost, tak se řekne, to, co nadávají, oni těch svojich 15 000 mají. Nemusel by to být, základní příjem by nemusel být žádným problémem z hlediska financí, protože druhou stranou základního příjmu je, že by se zrušily všechny sociální dávky, že by se zrušil důchod, že by se zrušilo veškeré sociální zajištění, protože každý by měl nárok na základní občanský příjem. Vedlo by to nepochybně k další polarizaci společnosti, ke zvýšení nerovnosti ve společnosti. Protože když by na to měl nárok každý, tak někdo by to měl jako svůj jediný zdroj příjmu, ten, kdo by neměl práci, a jiný by to měl jako kapesné ke svému regulérnímu výdělku 40, 50 a více tisíc korun. Takže by se zvýšila sociální nerovnost. Jeden by byl na to odkázán, musel by z toho žít, a ten druhý, který to nepotřebuje, by musel v rámci demokracie to dostat taky a bylo by na něm, jak by to probendil. Nejzávažnější problém je ovšem ještě v něčem jiném. Jestli by se ten základní příjem buď celý, anebo nějak poměrně dával i dětem. Jestli by na něho vznikal nárok v 18 letech a pak byste to pobíral až do smrti, a nebo by třeba třetinu nebo polovinu podle věku měli na to nárok i vaše děti. Protože v tom případě, pokud by se to na děti nevztahovalo, tak by to dále demotivovalo k tomu, abyste děti měl. Jestliže mám pro sebe základní příjem 15 000 korun a moje děti nedostanou nic, tak přece nebudu tak hloupý, abych si 1, 2 nebo nedej bože 3 děti pořizoval, když pak všechny sociální dávky budou zrušeny a my budeme žít z mého základního příjmu. Jiné lidi by to zase mohlo motivovat, pokud by ty děti dostávaly hodně peněz, by mohlo motivovat k tomu, že by se specializovali na výrobu dětí, aby měli hodně základních příjmů do své domácnosti. Takže by to dále poškodilo prostě strukturu rodiny a strukturu domácnosti. Dá se předpokládat, sociologicky je to tak, že ti kvalifikovanější by děti neměli a ti méně kvalifikovaní by děti měli. Já teď zrovna v rámci nějakého grantu studuju věci z Francie, kde se mluví o takzvaných lidových vrstvách, do kterých dělníci dneska už v podstatě neexistují jako kategorie a přešli spolu se zaměstnanci do lidových vrstev, ale pořád dělají stejnou práci, už to nejsou dělníci průmyslu, a jsou to dělníci služeb, a pořád 60% Francouzů patří do lidových vrstev, kde dělají repetitivní, špatně odměňovanou, nejistou práci bez možnosti kariéry. A tito lidé mívali v minulosti mnohem více dětí než lidé s maturitou, a už všichni teď mají maturitu, ty lidové vrstvy. Měli více dětí než třeba vysokoškoláci. Teď počet jejich dětí se snižuje, ale pořád je tam statistický rozdíl mezi počtem jejich potomstva a počtem potomstva vysokoškoláků. Takže by zase narůstal tento demograficko-sociální problém. A není to už dneska takový standard? Protože, řekněme, ti vzdělanější v uvozovkách mají méně dětí, možná i vlivem právě času stráveného během toho vzdělávání se?
Vzdělanější mají méně dětí hlavně proto, že muži a zejména ženy odkládají věk narození prvního dítěte a potom muži nestihnou splodit tolik. A odkládají ho proto, protože jim to koliduje se studiem, které se neustále prodlužuje. Ale zase já bych to mohl dát do souvislosti s revolucí 4.0, protože podle optimistů ta revoluce povede k tomu, že všichni budeme studovat špičkové obory, všichni budeme studovat obory náročné na matematiku, náročné na techniku, náročné na počítače, všichni tím půjdeme sociálně nahoru a všichni vstoupí do středních vrstev, protože zanikne málo kvalifikovaná práce a všichni budou dělat tu nejkvalifikovanější práci. Z řady důvodů je to velice nepravděpodobné, těch důvodů je tam hodně. A druhá věc, to, jestli patříte do středních vrstev, a tady se vracím k otázce těch dětí, to, jestli patříte do středních vrstev, ani tak moc nezávisí na tom, jak specializovanou a vysokou máte kvalifikaci a vysokoškolskou odbornost. To, jestli patříte do středních vrstev, závisí v mnohem větší míře na spoustě úplně jiných věcí. Uvedu jenom některé. Závisí to na tom, jestli vám rodiče zajistili bydlení. Existují studie, já mluvím zpravidla o francouzské sociologii, protože tam je to nejdokonaleji prozkoumáno. Existují studie, které porovnávají absolventy vysokých škol, kteří měli úplně stejné známky, vystudovali stejný obor, mají naprosto stejné kompetence, pracují úplně stejně kvalitně. Tomu jednomu rodiče opatřili bydlení, on díky tomu patří do středních vrstev, ten druhý bude patřit celý život, když to dobře půjde, do nižších středních vrstev, ale spíše do těch vrstev lidových, protože se zadluží až do smrti na svoje vlastní bydlení. Tak jiný faktor. Nejenom, jestli vám rodiče odkáží byt, ale jaký vám odkáží kulturní kapitál. Ví se, že vysokoškolské studium je do značné míry dědičné. Ne kvůli tomu, že by lidi z různých vrstev měli různé IQ, tak tomu vůbec není, ale kvůli tomu, že potomci vysokoškoláků jsou už od dětství vedení, mají ten kulturní kapitál, mají doma větší knihovnu, častěji chodí s rodičemi na různé kulturní akce a podobně. Už proto Pierre Bourdieu vymyslel ten název kulturní kapitál. Že dědí od svých rodičů kulturní kapitál, který je potom zvýhodňuje ve studiu. A zvýhodňuje to, že to není záležitost IQ, je vidět z toho, že potomci dělnických vrstev mají stejně dobrý prospěch na technických oborech a na matematických oborech jako potomci vrstev vysokoškoláků, ale na humanitních oborech, sociologie, politologie a všechny tady tyto filozofie, tyto obory, kterými se zabýváme, mají potomci vysokoškoláků v průměru lepší prospěch než potomci dělnických vrstev, protože v procesu socializace dostali od rodičů kulturní kapitál, který dostali i jejich učitelé, takže ať si to uvědomují nebo ne, oni jedou na stejné vlně. Takže je možná i nadhodnocují oproti těm, kteří se vyjadřují jinak, mají jiný kulturní rozhled, čtou jiné věci, dívají se na jiné filmy. Proto bez ohledu na vyšší IQ potomci vysokoškoláků statisticky významně mají lepší prospěch na humanitních oborech než potomci z dělnických vrstev. Takže to je další věc, která je důležitá vzhledem k tomu, jestli patříte do středních vrstev. Jiná věc rozhoduje sociální kapitál. Sociální kapitál jsou kontakty a známosti. Zase existuje poměrně hodně studií, které ukazují, že když dva lidi vystudují stejný obor, tak atraktivnost jejich zaměstnání, které najdou po škole, závisí na šíři a dosahu a kvalitě sociálního kapitálu jejich rodičů. Podle toho, zase statisticky průkazné, podle toho, jak širokou síť známostí a konexí mají rodiče, u nás se to jistě neděje, ale ve Francii ano, mají rodiče těch studentů, podle toho ti studenti
potom získávají atraktivní místa, lépe placená místa a místa ve vyšších řídících pozicích. Oproti těm studentům, kteří měli tu smůlu, že jejich rodiče prostě ty konexe nemají. No a poslední věc, proto o tom mluvím. Patřit do středních vrstev znamená umět se uskrovnit, umět šetřit a způsob, jak v dnešní době ušetříte nejvíce, spočívá v tom, že si nepořídíte děti. Takže když si děti nepořídíte, tak to je už vstupenka do středních vrstev, bez ohledu na to, jaký obor jste vystudovali. Když si je pořídíte, budete mít s velkou pravděpodobností, to není moc výchovné, co teď říkám, ale budete mít s velkou pravděpodobností krušnější život, bráno finančně. Ono to, když má člověk děti, tak ví, že to nejde jenom o peníze, ale že to má jako i svoje další klady. Ale budete mít tvrdší život bez ohledu na to, jestli jste odborník na nanovlákna, anebo jenom děláte obecnou sociologii. A dokázal byste na té revoluci 4.0 najít nějaká pozitiva? No jistě. Protože byť u toho působíte velmi milé, tak je z toho úzko. Z toho našeho dosavadního rozhovoru. Těžko najdete jakoukoliv věc, na které byste ani jedno pozitivum prostě nezhledal. I na revoluci 4.0 se dají najít pěkné věci. Každé zavádění strojů a každé zavádění technologií má potenciál šetřit namáhavou práci, ubíjející práci, anebo ne fyzicky namáhavou, ale příliš monotónní práci. Takže tento potenciál má jistě i revoluce 4.0. Je otázka mezi takové, myslím si, fyzicky nejtvrdší práce, patří třeba práce kopáčů, různých úklidových čet, stavebních dělníků a je otázka, jestli se vyplatí někomu tato místa robotizovat. To znamená, existují zase hypotézy, že špatně placená a fyzicky náročná práce by do značné míry zůstala, vynořila by se pracovní místa vysoce kvalifikovaná a špičkově odměňovaná, ale mohlo by prudce ubýt právě těch středních pozic. Těch pozic, ve kterých shodou okolností se reprodukují střední vrstvy. Což je, já jsem to začal uvádět jako příznivou zprávu, ale vidím, že to zase došlo někam, kam to dojít nemělo, protože to by taky podpořilo tu sociální polarizaci. Na jedné straně vznik hrstky komfortně placených pracovních míst, na druhé straně přetrvávání špatně odměňované fyzicky náročné práce. Může revoluce 4.0 něco přinést bezdomovcům a podobným lidem? Já se obávám, že já znám několik bezdomovců, kteří před poslední revoluci byli inženýry, dneska vybírají kontejnery, prostě se zbláznili a obávám se, že tento typ bezdomovců by mohl přibýt po té revoluci 4.0. Protože ono samozřejmě není řešení rozbíjet stroje, ničit počítače, ale jako to dělali ludisté kdysi, ale ten problém je v tom, že revoluce 4.0, to, co teď řeknu, tak vypadá, že si dělám legraci, ale já si myslím, že to má jakési filozofické jádro, i když to vypadá komicky. Revoluce 4.0 se zatím omezuje na chytrou továrnu. To znamená, že v oblasti výroby, produkce by se lidé stali, kromě několika špičkových těch, kteří by opravovali a přeprogramovali roboty, by se stali v podstatě zbyteční. Ale proč tu revoluci omezovat jenom na chytrou továrnu? Mě třeba napadl projekt chytré politiky. Dal byste do Senátu a do parlamentu naprogramovaných, já nevím, kolik je tam politických stran, 5 nebo 6, možná 7, tak byste tam dal 5, 6, 7 naprogramovaných robotů a dal byste jim do paměti politické programy té strany, každému, předvolební sliby té strany, argumenty, kterými se za tu stranu, třeba i podpásovky, které členové té které strany užívají. A teď byste ušetřil za 200 poslanců a 81 senátorů, protože byste měli jenom pár naprogramovaných robotů, kteří by dělali v podstatě dokonale to, co oni dělají, jenom neuměle a dlouho jim trvá, než se to naučí.
nebo byste mohl udělat chytrou justici. Proč tam dávat lidi, živé soudce? Byste udělal soudce robota, který by v obrovské paměti měl úplně všechny paragrafy české, evropské, čínské, mezopotámské, dal byste mu do paměti všechny paragrafy a teď on by generoval rozsudky. Tam by nemohl být žádný střet zájmu, byla by to chytrá justice. Vůbec by nemohl být zaujatý proti někomu z těch, jehož případ by řešil. My nepotřebujeme soudce, my nepotřebujeme politiky, my potřebujeme chytré roboty v politice a v soudnictví. Nebo byste mohl udělat chytrý stadion. Byste naprogramoval fanoušky. To by mohl být velice jednoduchý program, to bych zvládnul určitě i já. Byste tam dal prostě ty hlavní nadávky, několik urážek sudího a vykřikovat hesla svého vlastního klubu. A teď by se ti naprogramovaní roboti překřikovali na chytrém stadionu při tom, jak by fandili robotům, kteří by sportovali. A mám pocit, že někdy na těch stadionech už to tak dokonce funguje. To znamená, že byste člověka zbavil důslednou revoluci 4.0, dovedenou do všech důsledků, do všech oblastí lidského života, byste člověka na jedné straně zbavil úplně všech starostí a na druhé straně byste z něho udělal úplně zbytečného tvora. Možná jsme teď došli k tomu, že problémem člověka je jeho emocionalita, ať už třeba v rámci politiky nebo té justice. No to je zase problém, který souvisí ve společnosti služeb s nasazováním robotů do oblasti služeb. Víme, že o velice staré lidi v Japonsku se starají už experimentálně roboti. Společnost služeb má proto nižší produktivitu práce než společnost průmyslová, protože součástí služby je kontakt s klientem, čas strávený s klientem. Jestliže by se ten čas neustále zkracoval, tak ten klient to bere jako zhoršení kvality služby. A teď je otázka, zda by nahrazení lidského kontaktu a lidské emocionality v tom kontaktu při poskytování služby nějakým kontaktem s robotem toho klienta uspokojovalo. Je v budoucnosti prostor pro člověka? No, že před chvílí jste ho označil za zbytečného. Já jsem naznačil hypotézu, já jsem neříkal, že je zbytečný. Existují, potenciálně. Zase existují sociologové, kteří se za to omlouvají, za ten výraz, ale říkají, že největší problém současné doby je produkce, omlouvají se, že to je naprosto nehumánní, co říkají, ale že po technické stránce to říct musí. Říkají tomu proces dekonverze. Dekonverze znamená, že společnost se vyvine takovým způsobem, že pro obsazení odměňovaných míst v ní, na to, aby byla ta místa obsazena, žije příliš mnoho lidí. Pro mnoho lidí se nedostává, to je ta dekonverze, mnoha lidem se nedostává šance obsadit důstojné a přiměřeně odměňované pracovní místo. Já se obávám, že revoluce 4.0 by umocnila ten proces dekonverze, že prostě ti mnohem výkonnější roboti, kteří by to dělali laciněji a nestávkovali by a nezdružovali by se v odborech a nebyli by nemocní, nebáli by se covidu, tak ti by snížili by počet důstojných a dobře odměňovaných pozic pro lidi, pokud by ta revoluce proběhla tak důsledně, jako si to myslí ti, kdo s tím projektem přišli v roce 2013 na veletrhu v Hannoveru. To byla hezká tečka. Profesor Jan Keller. Děkujeme. Děkuju.